Já jsem předválečný dítě, ale začnu v 45. roce, kdy osud asi rozhodl, že budu výtvarníkem. V 45. roce jsem našel od naší chalupy kousek, jsem viděl na Bílý hoře, jsem našel vojenský armádní revolver. Byla to pistole. A měla samozřejmě, neměla střenky, bylo to rezavý, ale tehdy to byla veliká cennost. Dokonce, když tam byli amunci, mi chtěli vzít, až to brali jako kořist. A já jsem tu pistoli s mým kamarádem, který mi nabídl, že mě ji vymění za soupravu pastelů křídovej. A já jsem to udělal. Ne, že bych úplně jako nebyl smutný z toho, ale udělal jsem to a to si myslím, že byl začátek toho, co? Jak jsem začal malovat. A no, čas běžel samozřejmě. Já jsem se dostal do šesté třídy a tam jsem měl pana učitele a ten mi dával trojku z kreslení. A proč to kreslení tehdy, jako kantoři víte, jak to vypadalo, že jo, pěkně natírat plochu a podobně. Já to neuměl. A když jsem přišel do 8. třídy, tak přišel jiný učitel a byl to Vladimír Modrý. A Vladimír Modrý, já jsem něco jsme kreslili a Modrý se na to takhle dívá a říká, víš co, zbal si to a jdi dále na Husí plásek kreslit podle skutečnosti. Tak jsem šel na Husí plácek, kreslil jsem, Modrý řekl, je to dobrý a pozval mě do ateliéru. A od té doby jsme skutečně se stávali postupně, napřed já žák a on učitel. A postupně jsme se stali přátelé. A spíš takový něco, no, mnohý mě řekl a mnohýmu já jsem nerozuměl, poněvadž jsem spíš valérovej než barevnej. To bylo takový, to jako zajímavý, ono vzniklo přátelství. A už to nebylo jako učitel a žák, ale byli jsme přátelé. Já jsem k němu jezdil, měl chalupu v Potíně a bydlel na Roudní. A já jsem do toho ateliéru chodíval velmi často, takže jsem velmi dobře znal jeho práci. Která byla úplně jiná, ta se odlišovala od všeho, co tehdy bylo. To malování tehdy bylo nudný, že jo, bylo to šokcialistický realismus. A tam nebylo vůbec nic a Modrý si šel po svých. Tvrdohlavě, nerozhlížel se na nic, s každým se pohádal, ale dělal si svoje. Mně to samozřejmě ty věci se mi líbily a do dneška líbí, že jo. To. Měl jsem rád, když Milan Knížáků udělal tehdy tu jeho pražskou výstavu. Tak jsem z toho měl strašnou radost. Jednou jsem šel tehdy ještě z Červeného srdce a potkal jsem Miru Tázlera a on mi říká, prosím tě, jeď Modrýmu, on umírá. A tak já jsem, bylo 6 hodin večer, já jsem vzal trabanta a jel jsem ke Konstantinkám až do toho Potína. Modrý už byl, on neměl nohy, vzali mu obě nohy, až měl těžkou cukrovku, tak ležel v té posteli. A já jsem k němu přišel, no, bylo mi hrozně smutno, ještě teď, když to si povídám, tak je. A on ještě říká, to je dobrý ty kluku, že jsi přišel. Tak jsem tam s ním byl asi do půlnoci a odjel jsem, on mi ještě takhle podal ruku. Odjel jsem a přijel jsem ráno ve 4 domů. Manželka říkala dosti drsně, zase stejně kde chlastali a ty jedeš autem.
já jsem říkal, ne, vůbec ne. Já jsem byl u Modrýho v Potíně, pláče na tom velmi špatně. Do toho někdo zvoní. A byl to telegram, kde bylo napsáno, Modrý zemřel. Já jsem byl před ním 2 hodiny před smrtí, jsem tam byl. Vlastně ten Modrý byl ten, kdo mi sem přivedl do nějakého toho malování. Ale pak jsem neměl příliš štěstí. Já jsem byl v rodině, která tak úplně nebyla v harmonii s tím tehdejším řádem. Tátu vyhodili z elektráren a šel dělat pomocného dělníka. Můj děda, který 6 let seděl v Buchenwaldu, který ho zatkl gestapo hned, jak přišel do Plzně, seděl, až byl sociálně demokratický senátor, tak ho hned zbalili. Vrátil se po 6 letech. On řekl, že nikdy nestojí, jak se sjednocovala sociální demokracie a komunisti. Děda řekl, že to není jeho politika a vystoupil ze strany. A už se to vezlo. Já jsem nedostal doporučení na vysokou školu. Takže jsem si svoje odfáral a pak jsem byl dělnický kádr, ještě k tomu horník. Nebyl jsem tam dlouho, byl sám 5 roku. Jo. Byl jsem tak, že jsem se dostal potom na tu pajdu. No. Strašně rádi, jako zkrátky jsme utíkali. My jsme utíkali z toho zpitomělého školství, toho, té totality. Tak jsme se nějak seznámili a jeden bod jsme si mysleli, že nějaký napřed, že to je nějaký, co maluje a špatně. A já jsem viděl v obraz a sesel si na zadek. A on viděl nějakou moji studii, ještě v životní velikosti jako figury nějaký. A říkal, že ty seš dobrý. A tak jsme se seznámili. A první naše cesty vedly vlastně do severních Čech. My jsme říkali, tady je to takový, ono je to tady takový moc žírný na malování. Tak jsme jeli malovat obrámy a tam takovou tu syrovou krajinu. Tam je vždycky to byla krajina plus člověk. Jo, drama člověka v tom bylo. A řeknu jednu takovou zajímavou věc, kterou do dneška si pamatuju, že jsme jeden rok přišli ke starému hřbitovu, zarostlému do metrový vejšky, prostě ty náhrobky, on to byl německý hřbitov a měl nádhernou bránu. No a nás to vzalo, pochopitelně. A tak když jsme tam měli příští rok, tak jsme první směřovali k tomu hřbitovu. Ta brána tam byla, ale za tou bránou byla hluboká jáma, protože ten důl, který byl blízko, prošel až do toho hřbitova. Už jsme po třetí, už se nám nechtělo na sever. Po tuhletom zážitku. A začali jsme jezdit na Vysočinu, kde to není tak moc žírný, a která je krásná, že to je to Vysočina Málera, Martinů a Slavíčka, že jo, tak jsme tam začali jezdit na Vysočinu. A jeli jsme vždycky na jaře, když to kvetlo, a to jsme toho moc nenamalovali, to jsme se toulali jenom a dívali, ale na podzim. Ta Vysočina je nádherná na podzim. Jak to říká Halas, až má nevěsta blesku s vážným podzimem a žluva protáhne žlutý křik sadem, já se tam vrátím. A my jsme se tam vraceli. A dělali jsme tam takovou tu zvlněnou krajinu, někdo to možná byli trošku kejče, já nevím. Ale ještě jsem něco nedávno taky namaloval z Vysočiny. A ona má duši, to je krajina, která má duši. To bylo takový, to bych jako řekl, přátelství s krátkým. To bylo nesmírně dlouhý. No a ono to asi je, jenom že jsem na něj naštvaný. Že jo. My jsme měli stejného kantora na kresbu i na malbu. A to byl na malbu Jirka Paterů a na kresbu Cyril Bouda. Takže jsme vyšli ze stejného. Já byl akorát na fildě, on byl na pajdě. Ale to byla společná katedra. Já jsem učil na devítiletce, on taky. Já jsem potom učil na gymnáziu, ale to už jako, když už mě tak trošku jako vzali na milost. My jsme měli 3 takové věci. Jezdit na koncerty do Prahy, jezdit na Vysočinu a jezdívali jsme na sever. Taky jsme byli spolu na vodě třeba. Já jsem
starý vodák, že jo, a zkušený. A on nebyl zkušený. Takže dělal háčka vždycky, ale jezdili jsme, taky to bylo strašně, taky to bylo strašně fajn. No. Takový to cestování po vodě. Já jsem ho to nakonec naučil, takže jsme jezdili. A vždycky jsme spolu měli, vždycky jsme někde měli skovaný skicák. Podívejte se, tahle ty hromady kreseb, tak takovou to, co je tady nahoře, tak takovou hromadu jsem tady vyházel, protože jsem neměl kam to dávat. My jsme kreslili pořád. Potom jsem učil na gymnáziu, kde jsem neměl velký úvazek a já jsem mašíroval ze školy vždycky rovnou do ateliéru. Takže jsem dělal pravidelně. A výstav jsem měl nesčíselně, že si to už ani nepamatuju. Vím, že jsem měl výstavu v Amsterdamu, a že jsem měl výstavu, tedy to bylo v Holandsku a Berlíně. To byly takové, a to bylo za komunistů ještě. A to jsem dělal, tu výstavu jsem dělal tak, že chtěl na mě v obrazi, byl to galerista, na Gudamu měl galerii, což je jako v centru Berlína. A on chtěl nějaký, že by udělal moji výstavu, tak jsem šel samozřejmě se zeptat jako na patřiční úřady, na policii. Říkal, to vám někdo nepovolí. A tak jsem šel na Unii, za Dehry na svaz. A tam mě někdo poradil, ty musíš dát jako posoudit obraz do galerie. On tě dají štempel, že to není galerijně žádaný. A musíš ten obraz prostě normálně poslat s tím potvrzením. Tak já jsem tam poslal takhle každý za dva měsíce jsem posílal jeden obraz a vždycky jsem byl v té galerii, tam mi dali štempel, pak jsem šel na tu policii a odeslal se obraz. A pak byla vernisáž, tak jsem dostal pozvánku na vernisáž. A šel jsem na pasák. Na pasáku řekli, ne, to napřed musíte mít potvrzení, že dostanete valuty. Tak jsem šel na valuty. Tam řekli, ne, vy napřed musíte mít pas a my vám dáme valuty. Tak jsem se vrátil a ten zase říkal, no toto nemůžete. A já jsem, byla se mnou manželka a já jsem se naštval a řekl jsem, tak to jsme u Pinocheta. Takhle vyjel z toho okýnka a manželka říká, radši pojď. No takže na svoji vernisáž jsem se do Berlína nedostal, že jo to. No a potom už jo, já tam měl asi 3 nebo 4 výstavy v Německu a to byla taková docela zajímavá doba. Víš, pro nás výtvarníky to bylo naprosto skvělý. Ty Němci kupovali jako steklí. Já jsem snad nebyl týden, kdybych neprodal obraz, ale ještě před revolucí. To bych jako asi nerad vynechal. Já se trošku vrátím, jo, ještě do té doby totality. Měl jsem dalšího velkého přítel, byl Zdeněk Barborka. To byl ten plzeňský básník. To jsme byli kamarádi od pražských let, co? On byl na konzervatoři, já byl na fakultě. A od té doby jsme byli kamarádi. Zdeněk vždycky jako mi napsal něco hezkýho mi napsal do katalogu. Tady myslím, že bych něco našel. A bylo to zkrátka takový hluboký přátelství taky. A to by zase se musím trošku vrátit, protože my jsme se spolu toulali po Českém středohoří. A taky to bylo strašně hezký. Oni tam nejsou žádný vejšky, velký převýšení. Ale jsou tam strmý svahy. Jsme byli na Milošovce a tak všechno jsme to tam prošli. A pamatuju se, jak jsme se dívali do té dálky zase. Ona to je dálka, ne jako Vysočinská nebo Jihočeská. To je dálka kopců tam. My jsme jezdili na kurzy už s Jirkou Paterů. Jo, a ty byli tady na Klatovsku. A to dělala Škodovka. Jo, to byly prostě takový ty, jak to bylo za komunistů, ty kroužky takový a takhle. Tak jsem byl asi na dvou, potom to skončilo, že jo, a potom zase jsem začal jezdit s těma kantorkama, jako
na ty kurzy kresby. Já jsem jim vždycky ukázal, ne všechno, aby bylo malebný, že všechno je hodno malování. Jo, třeba louka nebo takovýhle, nebo pár klád. No a to bylo jako dobrý, oni to opravdu malovali poctivě. No. Já budu dělat tady v Sušici poslední výstavu svoji, už nechci. 85. To je dost, že jo. To už jako lidi začínají být dementní, já taky samozřejmě. A já budu dělat tady výstavu a chtěl bych udělat trošku takový svůj průřez od těch ranějších, ale zároveň bych tam chtěl dát po jedné věci, věci lidí, který mi byli blízký. To je z reprodukce modrýho, já nemám obraz. Jirku Pateru, to mám, že jo, krátkýho. A Pepíka Pospíchala a Jardu Nedorosta. Ten dělal můj autoportrét, ale pěkný, lepší, než to dělám já.